Československé vysílání Rádia Regina Strn a Českého rozhlasu Ostrava. Dobrý večer vám všem, jak už jste to teď slyšeli, posluchačům Rádia Regina Stret a Českého rozhlasu Ostrava, ale taky divákům na YouTube i vám zde ve studiu S1 Českého rozhlasu Ostrava. Příjemný večer všetkým na Slovensku i v České republike, kteří si spolu s námi chcou opět připomenout, že hoci jsme sami, jsme stále spolu. Jsou tady Marcela Čížová z Rádia Regina Stret a Richard Piskala z Českého rozhlasu Ostrava. Během celého roku, jak už možná víte, vysíláme společně každý poslední pátek v měsíci, vždy po 11. hodině. Dnes pro vás máme něco jako třešničku na dortu, nebo bonus. Koncert, který jsme nazvali úplně stejně jako naše vysílání. Sami a preca spolu. Přesně tak. Protože se tady scházíme v roce, kdy si obě naše republiky připomínají 30 let jako samostatné státy. Ale pozor, zítra to bude 105 let, kdy vzniklo Československo. No a priatelia, to, čo nás dnes večer opäť spojí, je to, čo aj po rozdelení veselo žije a žilo samozrejme aj bez ohľadu na hranice. Spev a muzika. Dnes budú znieť ľudové piesne z oboch strán československej hranice. No a na pódiu je už Beskydský folklórny orchester. Zahájí první sérii dnešního koncertu písní, jejíž hudební motiv je velmi známý. Použil ho Leoš Janáček v jednom ze svých lašských tanců a jako hlavní hudební motiv se v nejrůznějších aranžích a podobách objevuje ve znělkách ostravského rozhlasu už desítky let. Už ty pilky dořezali, aneb zkráceně pilky. No a já už teraz prezradím, že za nás, za slovenskou stranu, bude znieť dnes večera legendárny hlas spod Kráľovej hole. A rovnako verím, že i cez hranicu bude počuť spev poslucháčov na oboch stranách. Já tady vidím spoustu muzikantů i v hledišti, takže věřím, že ten zpěv bude stát za to. Příjemný poslech a zážitek z dnešního československého večera v ostravském studiu S1.
Teď v Gučické hospodě je tam krve prolití. Mě dala mi tam milá jít, že by tam byl zabitý. Dobře milá dělala, že mi tam jít mě dala, a i byli zabili, do voděnky hodili. Aj pravidí, pravidí, že už synka zabili, a ten synek ještě žije, do žalenku si pije. Beskydský folklorní orchestr, to je vlastně úplně nové těleso, i když tam vidíme celou řadu známých tváří a zkušené muzikanty, toto těleso dal dohromady náš rozhlasový kolega Zdeněk Toffel. Zdeňku, pojď mezi nás. Je to jednorázová záležitost pro dnešní večer, nebo máš s Beskydským folklorním orchestrem, kterému si dal takovou hezkou zkratku BFOR, nějaké další plány? Dobrý večer. BFOR, BFOR, je v tom hodně fóru. Ano. Je to orchestr, který vznikl tak trochu i z této hlavy, ale také velký podíl na tom vzniku má i Český rozhlas Ostrava, který vlastně připravoval tento koncert, a my jsme na to měli jenom prázdniny a pár zkoušek. Takže, ale odpovím na otázku Richardovi, určitě bychom rádi měli nějaký pěkný umělecký záměr do budoucna, nejenom dnešní večer, takže já říkám ano, chceme pokračovat dál. Děkujeme. Zdenku, zatiaľ znejú nádherné melodie tohto kraja,
Ale ja si musím prihriať tú našu slovenskú polievočku. Vy ste určite nie raz sa túlali Slovenskom s husličkami alebo s veľmi pozornými ušami. Aký je váš vzťah k slovenskému folklóru? To je opravdu Marcela nadlouho, protože Slovensko je tady kousek od nás a celou dobu od mládí jezdíme na výlety na Slovensko a v té době poslední nebo předposlední, to je za tu lidovou písni na festivaly. Takže mohu říci, že Slovensko znám poměrně dobře, ať to jsou Kysuce, Orava, Horehroní, o tom bude dneska velká řeč, Gemer a tak dále, rusínské písně, milujeme tady všichni nakonec na Moravě a ve Slezsku. Takže ten vztah je obrovský a samozřejmě v našem vysílání se ty písně objevují. I Jan Ambros zpívá v našem vysílání. Tak to už prezrádzame jméno hlavného hosta zo Slovenska, který dnes večer tu bude zpívat. No ale áno, už my sme to prezradili totiž to predpoludní v predpoludnejšom vysielaní spolu a preca, sami a preca spolu. Ešte jedna otázočka. Každý z nás, ktorí tu sedíme i ďalších ľudí, ktorí nás sledujú a počúvajú, má svoju pesničku, pri ktorej je človeku dobré a povie si, to je moja pieseň, tá ma drží pri živote a po nej siahnem, keď mi je ťažko aj veselo. Máte takú vy zo Slovenska? Jo, určite je hodne. Ale teď, jak jsem byl u vás minulý týden v Banské Bystrici na krásném koncertě, tak přeci jenom to Horehroní, ten Telgard a to je úžasný etnoregion. A já se vůbec Slovensku a Slovákům nedivím, že taková píseň Na Královej holi je opravdu vlastně druhá hymna. Takže určitě tato píseň mě teď zní uších. Ale necháme to tak trošku zahalené rúškom tajomstva zaznět dnes večer? No, uvidíme, uslyšíme, ale zní to nadějně. Pojďme, pozvěme na pódium zpěvačku, která teď vystoupí s Beskydským folklorním orchestrem. Je tady Zuzana Šuláková.
i ze psí kože, jak si tancuje, milý Bože. Už se všetci oženili a já se tež ožením. Prodal a včil vidím, jak ta baba, jak ona hospodaří. Tři hrnce plné konzolí, ve čtvrtým zele maří. A ta mrcha, mrchucata, vždycky jsem jí dobrý byl, v zimě se mi dřevo štípal, vrně zase řadky ryl. Staré babě mě utrefí, ani sedět, ani stať, horší je jak čarodnica, lepší od ní utíkat. Už se všetci oženili a já se tež ožením, vezmu sobě starou babu, co handluje s kořením. Tuntaj, tuntaj, majdalenko, tuntaj, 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 taj. Vezmu sobě starou babu, co handluje s kořením. Vezmu sobě starou babu, co handluje s kořením.
Toto byl zpěvák z Beskyd Jiří Krpec. Ošidila dcerečka synečka, ale že je Morava maločka, ošidila.
jeslesko, dala bych ti hubienku, až by to plesko. Ale že je Morava malučka, ošidila dcerečka synečka. Ale že je Morava malučka, ošidila dcerečka synečka. Zuzanu Šulákovou, Jiřího Krpce a Beskydský folklorní orchestr dnes večer ještě uslyšíme, ale teď už se vystřídají na pódiu kapely a přichází cymbálová muzika Frisch, která zahraje za chviličku. Jsme v přímém přenosu Českého rozhlasu Ostrava a rádia Regina Strat. Prišiel medzi nás už riaditeľ nášho banskobystrického štúdia RTVS Miroslav Debnár. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane řediteli, my máme samé kladné ohlasy na naše československé vysílání, které jede od ledna. A vy jste říkal, že v Banské Bystrici je to podobné. Čekal jste to? No, mám ale aj jeden negativní ohlas. A teraz je ta chvíľa, že to musím povedať. Vraj je to veľmi krátke. A že ta hodina za mesiac nestačí. To je napríklad moja čerstvá dnešná skúsenosť, že prečo to robíte iba tak krátko, veď tak dobre sa to počúva a raz za mesiac, tak to natiahnite trošku a potom som si spomenul na vás dvoch, že viem, čo vám dá práce spolu s kolegami urobiť krásne, pestré, zmysluplné hodinové vysielanie a keby som ako mal ísť ešte s takouto požiadavkou na vás, tak to by som naozaj nemal to srdce. Ale ja jenom dodám, že nám to veľmi rýchle ubíhá, to vysielanie. Dneska bylo najednou 12 hodin, končili sme a ja som měl pocit, že vysieláme tak maximálne 20 minút. Ano. Takže pocit máme podobný. A poviem pravdu, v Ostrave trvá hodina 20 minút. Tak rýchlo to plynie. Žiaľ, ale náš spoločný projekt Sami a predsa spolu má pred sebou už len 2 mesiace, priatelia. Je to čas, ktorý sme si vyhradili vlastne tento rok na to spoločné stretávanie. Na to, aby sme nezabúdali, že hoci sme sami, tak stále máme prečo byť spolu. Napriek akýmkoľvek iným rozhodnutiam. Takže poprosím také prianie pre našich poslucháčov, pre poslucháčov oboch rozhlasových staníc. A možno, že teraz tak trošku poprosím aj prísľub ďalšej spolupráce. Čo by si ty odkázal tým, ktorí nás radi počúvajú? Najskôr to želanie a vrátim sa k tým 20 minútam, ktoré niekedy naozaj ubehnú veľmi rýchlo, nie je to ako hodina. Ja by som bol veľmi rád, keby Slovensko a Česko, začneme aspoň tým, ostali v jednom časovom pásme. To je také jedno moje želanie a nie len časovom, ale aj mentálnom. To je, a možno aj tom takomto empatickom. To sa nám zatiaľ veľmi dobre darí, možno aj vďaka takýmto projektom. A teraz k tomu prísľubu, ja môžem za našu stranu sľubiť, že veľmi radi. Pán riaditeľ z Ostravského rozhlasu, ktorý má teraz medzinárodné povinnosti, zaň ho nemôžem nič sľubovať. A vlastne by som aj mohol. Ale tomu neurobím, lebo s Pepom sa mi veľmi dobre spolupracuje. Tento celoročný cyklus ukázal, že dokážeme zmysluplne pútavo spolupracovať a ja by som bol veľmi rád, keby sme na tom dobrom mohli stavať a pokračovať ďalej, či už to budú takéto spoločné vysielania alebo výmena reportáží, príspevkov, veď napokon aj to celoročné vysielanie ukázalo, že dokážeme ponúknuť veľmi pestrý a unikátny obsah, ktorý dokáže osloviť poslucháčov na českej i na slovenskej strane.
A to mi dáva nádej a priestor, že toto by som mohol sľúbiť. Pan ředitel Josef Podstata tady dnes není ředitel Českého rozhlasu Ostrava, ale mohu ho zastoupit a slíbit, že o té spolupráci už teď uvažujeme, už o ní přemýšlíme a myslím si, že něco určitě bude. Nechte se překvapit. Ďakujeme veľmi pekne, riaditeľ Banskobystrického štúdia RTVS Miroslav Debnár. Ďakujeme. Richard, na pódiu nastala zmena a ja už cítim taký slovenský závan. Přesně tak, je to sice cymbálová muzika Fresh z Ostravy, ale my už teď budeme hrát slovenské písničky. Ty první dvě, budou to série vlastně lidovek, budou z Podpolaní, zaspívají zpěváci této kapely, no a potom už se vydáme konečně na to Horehroní, pak už přijde ten slavný zpěvák. Môžete sa tešiť a ja už teraz môžem prezradiť, že po Podpolaní urobíme taký veľký skok pod nádhernú Kráľovú holu a príde Janko Ambroz. Zdubotali! Ale pôjdem,
letěly jarabice z vrbíny. Kdybych mohl, letěl by som za nimi, již jel by som k mojej milej, ve co mě bol dávno pri něj, ako kvítli malíny. Já jsem tě zanáhal bez velkých rečí,
chcela si milovať tie moje oči. Ja som sa na to díval, keď ťa iný objímal, a ja som žalostí len tak odpieval. Ja som sa na to díval, keď ťa iný objímal, a ja som žalostí len tak odpieval. Tak ja už v tejto chvíli viem, že na Slovensku sa pred chvíľou spievalo spolu s cymbálovou muzikou Frisch a chcem veľmi pekne poďakovať aj za pripomenutie mena, ktoré je známe tu u vás i u nás na Slovensku. Vynikajúci spevák piesní z Podpoľania, pán profesor Milan Krížo. Znela jeho pieseň Vyleteli jarabice. Ďakujeme pekne. Měli bychom také prozradit, kdo nám to tak parádně zpíval. Byli to Martin Kajzar a Petr Kuřil. A teď už v přímém přenosu Rádia Regina Stret a Českého rozhlasu Ostrava a především tady na pódiu v ostravském studiu S1 vítáme vzácného hosta. Janko Ambros, pojď mezi nás, nech se páči.
Janko Ambrós, tak to je spevák, ktorý bez problémov rozospieva najväčšie folklórne festivaly. Hľadisko stojí a spieva s ním. Janko, niečo také stalo sa ti už tu v Českej republike? Na Morave. Na Morave, áno. Pred chvíľou sme počuli, ako s veľkou odvahou a pekne zaspievali slovenské piesne Chlapci z Moravy. Ako je to s tebou? Siahneš aj ty po tej moravskej pesničke? Mne raz povedal jeden pán, keď som spieval detvianské, Milan Krížo, počul, Janko, tak spievali, ako ti huba narastla. Vieš, nespievaj ty pod Polanie, lebo to ani hore hron, ani pod Polanie. Takže Moravu si zaspievam len tak doma pri harmoničke, keď manželku chcem troška naladiť na dobrú notu. Áno, je to kapela, ktorá má v rukách, v ušiach, v srdci piesne, najmä teda moravské, ale oni sú odvážni. Vraje vedia veľmi dobre zahrať aj tie horehronské. No mali sme tu, ja som mal tu čest dvakrát vystupovať. Mostohu Jablunková v Lani. V Lani. Či tohto roku? Nie, aj tohto roku to raz a v Lani. No. Hrajú jak zdivení. Tak máme sa na čo tešiť. Nech sa páči, podium je vaše. Jan Ambrós, cymbálová muzika Frisch. Musím prezradiť na túto muziku, už druhýkrát sme hrali, tak už sme ani skúšku nemali. Vedia to. Beťar som farbol. Beťara som farbol. Thank you.
potom hrát budete, kúpim vám palenky, telo vypijete. A ho, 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 škodí, že to vypijete. Ďakujeme pekne. Prezradili mi, že celú noc nehrali Mariáš teraz, ale že hrali. Javorom. Yeah.
že dievča. Yeah.
Ďakujeme pekne. Ďakujeme. No teraz by sa zišlo toho Moravského. Pán riaditeľ, nedonesli ste ani toho Bystrického? Nezostáva nám iné, len spievať. Thank you.
Zahraj ma šuhajku. A z hurta. Hudba Petra Kurila, fresh, dobré? Frish. Frish, má sa povie frištík ako raňajky. Fresh znamená to samé, ale vlastne v anglicky akurát. No a vám ďakujem za tančok. No ale vrtiva dobre. Hrdo. Áno? Je škoda, ale si bola troška vyššia ako ja, no. No. No ale už, na budúce. No, tak sme sa rozprávali s Petrom, že Kráľovú horu, tak na Morave by nebolo zle zaspievať spolu. Pani moderátorka. Áno, pán Janifl, môžeme? Lebo to trvá pomoc, to je viac hlasný spev, tak... Táto rada bude horný hlas, vy budete spodný a ja budem stredný. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí Yeah.
Na záver sa chcem poďakovať konkrétne Banskobystrickému rozhlasu, pána riaditeľovi Marcelke Čižovej, ktorý ma sem dotiahli. A vám na Morave za to, že ste ma prijali. Mám spustu kamarátov na Morave a okrem dobrých ľudí ešte máte navrh viac ako my Slováci bohovské víno. Ale my máme dobre. Ešte raz príjemný večer a ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Naši poslucháči to nevideli, ale vy ste toho boli priamými svedkami, priatelia. Nedalo mu to a Janko Ambrós, tohtoročný jubilant, zatancoval i dnes večer tu na pódiu Ostravského štúdia. Má 75 rokov tohto roku. Gratulujeme. A možná bychom mohli, Marcelo, ještě něco říct k té písničce, která tady před chvilkou zněla. To teď nebude moc pro posluchače Rádia Regina Stret, protože ti to moc dobře ví, ale posluchači Českého rozhlasu Ostrava možná netuší, že to není obyčejná slovenská píseň, ale něčím je speciální. Je to taká naša ako keby druhá hymna a ja si dovolím povedať, že u nás na Slovensku sa už rodíme s jej textom rovnako ako so slovom mama. Tak poďme k dalšímu programu. Máme tady opäť beskidský folklórny orchestr, ktorý teď má opäť slovo. Na kopečku sekajú se o devečku, okeru, která měla kordulenku červenú. Thank you.
zpívajte, on je můj, já jeho, dala by já své srdečko za něho. Všetci včil, pěkně, refrén, tak jak s panem Ambrozem. Jedem, hoši. Nasela si žitečka, prosinečka z lidečka. Nasela si žitečka, prosinečka z lidečka. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Nasela si jarého prosinečka švadného. Nasela si jarého prosinečka švadného. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Ach, bože, bože, při vínečku dobře. Nasadila zemňáku prosinečka z horňáku. Nasadila zemňáku prosinečka z horňáku. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Škvařenky prosinečka z jasenky. Naškvařila škvařenky prosinečka z jasenky. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Napálila pálenej prosinečka z jasenej. Napálila pálenej prosinečka z jasenej. Bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Ach, bože, bože, jak je nám tu při vínečku dobře. Hotové. Třicet let sami a přece spolu.
koncert, který se tady v ostravském studiu Českého rozhlasu pomalu chýlí k závěru. No, on už vlastně končí. Ale počuli jste tu výbornou radu, je nám dobré pri vínečku. A já už len dodám, že nám je velmi dobré pri ľudovej muzike, pri spievaní a najmä spolu. Děkujeme vám, kteří jste poslouchali rádio, děkujeme vám, kteří se díváte na YouTube, i vám v sále za skvělé potlesky a výbornou atmosféru. Děkujeme. A děkujeme, že jste s námi s dvomi rádiami, které si rozumejí, s Richardom Piskalom z Českého rozhlasu Ostrava a Marcelou Čížovou z Rádia Regina Střed. Do počutia. Těšíme se na slyšenou a teď ještě pokračuje samozřejmě Beskydský folklorní orchestr. Kválští páni, co jste víně, to vojný právní. Škoda mojich mladých let, mohl jsem pěkně koníček v trávě zelenej pod čabrakem celý zemplený. Můj koníček se leká vidě turka zdaleka. Ta půdě vojna, vojna veliká. Škoda mojich mladých let, mohl jsem pěkné děvča mět. Čil musím na vojně, na koni thank you.
primáš Honza Šošola. Solo cymbál Lukáš Kolek. Solo klarinet Jura Kašpar starší. Děkujeme a teď krátká vzpomínka na Jarmilu Šolákovou, maminku od Zuzky, která tady v tomto studiu v roce 1948-49 tedy Jarmila Šuláková, poprvé živě zaspívala píseň Okolo Suče, která šla v přímém přenosu tehdy na československých vlnách. A tady toto měl na starosti doktor Ivo Stolařík, mimochodem můj vysokoškolský profesor, který byl tady také u nás zaměstnán. A my s Richardem k němu máme také úzký vztah, protože
myslím, že právě Richard tehdy s ředitelem Igorem Horvátem iniciovali pro doktora Stolaříka cenu města Ostravy. Bylo to tak, že? Čestné občanství. A takže toto je vzpomínka na dvě velké osobnosti. A my právě teď Valčík okolo Souče zahrajeme a Zuzka zaspívá a samozřejmě přejeme si, máte texty, abyste si s námi zaspívali. Okolo Souče voděnka teče, okolo Souče voděnka teče. Skázal je syneček, že už ňa nechce. Skázal je syneček, že už ňa nechce. Když ty ňa nechceš, já o ťa nedbám. Když ty ňa nechceš, já o ťa nedbám. Smutek neponesu, ani ho nemám. Smutek neponesu, ani ho nemám. Proč bych já přesmutná smutek nosila? Proč bych já přesmutná smutek nosila? Však jsem tě, synečku, nemilovala. Však jsem tě, synečku, nemilovala. Milovala jsem tě, bylo to špásem. Milovala jsem tě, bylo to špásem. Falešná jsem byla, falešná budu. Falešná jsem byla, falešná budu. Chlapce jsem šidila, aj šidit budu. Chlapce jsem šidila, aj šidit budu. Ježiš, to bylo krásné. Děkujem. Perfektně. Počkáme na Juru. Já jsem chtěl jenom říci kratičce, že ty hudební úpravy také je dobré vzpomenout autory. Řada z nich byla naše společná práce, nebo moje, a právě tato úprava, co jste slyšeli, a písně, které zpívala Zuzka, jsou od Jana Rokity Seniora. Zdravíme Janka nahoru. A ještě připomenu jednu důležitou věc, že tyto skladby u nás ve studiu natočil technik právě tady s Jarmilou Šulákovou, s primášem Mirkem Hlostou, a já bych Mirka a Juru Dvořáčka z techniku přivítal. Pánové, ahoj. Jsme tady. A ještě Jura Macháč, ano. Zdravíme. Děkujeme, pánové. A nyní Zuzka a Jura. Pojďme domů, večer je,
Večer je večer, je. Co si nás tu zežere? Zežere, zežere. Je tu také strašidlo, strašidlo, strašidlo. Veličajzné jak bydlo, jak bydlo, jak bydlo. Je tu také bubáča, bubáča, bubáča. Co sa chytá rubáča, rubáča, rubáča. Tak já už řeknu poslední slovo, Ríš, jestli dovolíš. Tak dámy a pánové, já pozvu kapelu Frýš, zpěváky, muzikanty, i Jana Ambroze, i Zuzanu, i Jirko Krupce, všechny tady k nám na pódium. A máme tady před sebou poslední píseň, kterou si určitě také s námi zaspíváte. Máte texty, znáte všichni tu valašskou hymnu, tak jdeme na to. A náš kapelník.